Ještě jsem to bude. Nedá se nic dělat, neboj. Přibudou další. No, vidíš to. No, a ty jsi na to neměla. No, asi by se nemělo, no. Jo, může, když to tak a, to je jedno. No, to je jedno, ale asi by se nemělo. Měla bys toho člověka nechat vykoupat.